Sportovci věkové skupiny od 8 do 15 let absolvovali koncem měsíce srpna prázdninový kemp uspořádaný oddílem badmintonu TJ Sokol Židlochovice ve spolupráci s oddílem z Podivína. Jednotýdenní kemp proběhl na sportovním hřišti základní školy na Tyršově ulici a souběžně v budově Sokolovny. Kemp byl zaměřený především na fyzickou a technickou přípravu žáků. Z úst starosty města a místostarosty Sokola v jedné osobě uslyšíme, proč se v letošním roce soustředění nezúčastnili Srbové, jak tomu bylo zvykem v minulých letech. Já jsem Eliška Meixnerová z Prahy, jsem tady pozvaná trenérka na badmintonový kemp do Židlochovic na týden a mám 2 skupiny dětí, nebo máme, ještě tady mám asistentku Kačku a tohle je ta mladší skupina, výkonnostně o něco horší, kde jsou děti od 7 do nějakých 14 let. Převážně jsou z Židlochovic, pak jsou z Podivína, jednoho chlapce tady máme z Hamru, jednu slečnu z Podolí, ta hraje za Brno a jinak si myslím, že to je všechno. Tady máme atletickou přípravu, takže tady děláme různé testy, různé skoky, hody, běhy, ale jinak skákání přes švihadlo. Teď jdeme házet krikeťák. Oddíl badmintonu tělovýchovné jednoty Sokol Židlochovice uspořádal ve spolupráci s badmintonisty z Podivína prázdninový kemp, který je na 1 týden. Účastní se ho 26 dětí, z toho 15 židlochovických, zhruba na půl chlapci a děvčata ve věku od 8 do 15 let. Trénují v Sokolovně a na střídečku na školním hřišti. Cíl tohoto kempu je fyzická a technická příprava žákovských badmintonistů. 3krát byli Srbové v Židlochovicích, 2krát byli židlochovičtí v Srbsku v Kragujevaci. Tady tato spolupráce byla podporovaná Jihomoravským krajem a v letošním roce jsme nezískali dotační prostředky na tento výměnný pobyt a proto jsme z úsporných důvodů se soustředili jenom na naše žáky a na blízký podivínský oddíl. Žáci si platí tento kemp a všichni si uvědomují, že ta příprava musí jednou začít a to tady tímto soustředěním a ti nejlepší už budou trénovat do nové sezóny nepřetržitě odteď. Vedoucím kempu je Michal Weibrenner, dlouhodobý hráč Sokola Židlochovice, který několik let hraje ligu badmintonu. Jak pan Helma už říkal, tak máme tady 26 dětí. Tyto děti jsme rozdělili do 2 skupin, ne podle věku, ale spíše podle výkonnosti, aby ty tréninky, které máme zaměřené, více odpovídaly potřebám těch dětí. Celkově máme každý den 2 cvičení bloky. Jeden blok je na školním hřišti, druhá skupina je potom zde v tělocvičně. A odpoledne se tento program vždy vymění a mě pomáhá Karolina Benčová a druhou skupinu vede děvčata z oddílu Astra Praha, kteří jsou opravdu taky velice kvalitní hráčky, takže myslím si, že mají našim dětem co dát. Náplň toho tréninku na hřišti je především fyzická příprava, trošku samozřejmě i, aby to děti bavilo, tak jsou tam i nějaké hry. Tento trénink je zaměřený především na techniku, aby
děti měly z čeho vyjít do budoucí sezóny, která začíná v září. Víceméně sezóna je stejně časově omezená, jako je školní rok. Takže trénink v Sokolovně zaměřený na techniku, zopakování se základních úderů, všech základních úderů, jako jsou forehand, backhand a tak dále, opravování chyb, získání té fyzické kondice, ale samozřejmě i tréninky v hale jsou prokládané hrami, aby to soustředění těch dětí bylo pro ten trénink vyvážené. Ten jednotlivý blok trvá vždy 2,5 hodiny, tedy vždy je to prokládáno hra, cvičení badmintonové, cvičení, takže myslím, je důležité, aby i pro trenéry, i pro děti to bavilo, takže zatím si myslím, že vše proběhlo v pořádku. Samozřejmě výhoda je, že všechny děti, nebo téměř všechny děti zde tráví celý den, tedy i tady spí, takže pokud ten tréninkový blok trvá, řeknu denně 6 hodin i s hřištěm, tak zbývající dobu vlastně jsou ty děti spolu. Měli jsme i nějaké večerní aktivity, to znamená, že to je diskotéka, hledání pokladů, jsou společenské hry, které jsme měli tady, takže já věřím, že i mimo kurt a mimo hřiště tady byl nějaký zajímavý program, který se mi líbil a že snad, pokud to bude i v příštích letech, že se jim to líbilo a že přijdou znovu. Připravený 4. kurt. V kulturním sále tělocvičny podle druhu tréninku používají buď všechny 3, které jsou ve sportovním sále, nebo se rozdělí i na ten 4., který je zde v kulturním. Kurt máme zapůjčený od Sokola Veselý Jehnice a není s tím problém ho půjčit většinou, když chceme, tak ho můžeme mít, ovšem tím, že vlastně tady v tomto kulturním sále probíhají prodejní akce, kulturní akce, tak to jeho smotávání a zase rozmotávání je hodně náročný, takže spíš po většinu roku ho tu nemáme, jenom při nějakých větších turnajích anebo při tomto soustředění ho položíme. V učebně výtvarné výchovy Gymnázia Židlochovice jsme udělali provizorní nocležiště, máme tuto dlouhou prostoru rozdělenou na 2 části, v jedné spí chlapci a v druhé děvčata. Zde ve vestibulu Sokolovny se odehrává všechno to ostatní, co se netýká jenom sportu, takže po probuzení jdou děti na rozcvičku, po rozcvičce zde mají připravenou snídani, po snídani se rozcházejí na tréninky, po trénincích jdou na oběd na náměstí do Národního domu, pak zas mají chvilku klidu, pak jdou trénovat a na večeři a po večeři se tady odehrává ten kulturní program, o kterém mluvil Michal Weibrenner, to znamená, měli tady diskotéku, mají tady takové posezení se soutěžemi, povídáme si o badmintonu a tak dále. Každý tréninkový den je zvlášť vyhodnocován, mají tady děti tabulky, aby si mohli srovnávat, jestli se vylepšují, nebo se třeba si zhoršují, jako ten cíl je, aby se zlepšovali v těch jednotlivých disciplínách. Večer je vyhodnocení celého dne, kdy bývají ti nejlepší ocenění a zase mají motivaci ti další, aby se ten další den zlepšili a dostali nějakou drobnou odměnu. Tréninkový plán tohoto kempu chystali sestry Meixnerovi z Astra Prahy s Michalem Weibrennerem
A vůbec to zabezpečení tohoto kempu nám pomohl zorganizovat pan Kavan z Podivína, který už dlouhá léta v Židlochovicích trénuje a který má z kempy dlouholeté zkušenosti. Marčku, je to hodně náročný ten badmintonový kemp, nebo jak to zvládáte? No, docela v pohodě. A jsou tady na vás ti trenéři hodně zlí? No. Možná, když večer nechcete usnout, ne? Tak na vás doběhne pan Kavan. Jo, je pravda. Jak vy? A který trenér je teda nejoblíbenější? Nechci se ptat na to, který je nejhorší. Koho máte nejlepší? Elišku, jak se rovná. Davide, co ty, jak ty to zvládáš? Na tom hřišti tě to baví více nebo v tělocvičně? Na hřišti je to lepší? Katko, a co tě nejvíc baví tebe na tom tréninku, na tom kempu? No, tak většinou mě baví akorát, když tady hrajeme, když nacvičujeme různý údery, že se to pak hodí a takhle. A co ty večerní hry baví? Je to zábavný nebo se to hodí? Tak třeba ta včera ta diskotéka, tak jakože první nic moc, ale potom, když jsme se docela rozjeli, tak to Jo. A do kdy jste včera byli z hůru? do 12. Dost jste byl víckrát než jednou na kempu přes tyto prázdniny, zvedněte ruku. Jo. A byly ty jehnický kempy v čem jiný? V čem byly rozdílny třeba? Nechodili jsme tam tolik běhat. Nechodili se tolik běhat? Byli tam jiní trenéři, přizvědčení. A když jsme po vás chtěli, abyste tady spávali, většina z vás i židlochovských, tak se vám to líbí nebo nelíbí tady v těch podmínkách? No?